Vyřazováním jsme se dostali až sem, kdy mají možnost si tito zatím ještě amatéři před diváky a před nabitou halou O2 Univerzum vyzkoušet, jaké to je zápasit ve velkém oktagonu. No a mimo jiné vyhrá 500 000 korun. A to není nic špatného. To není nic špatného. Já sám jsem nedávno konzultoval se zápasníky, jak drahá a náročná je příprava vrcholových sportovců. Dá se to, Patriku, nějakým způsobem vyjádřit, kolik tě stojí příprava na zápas s Materlou, který absolvuješ teďka 21. března na KSV? Tak to by záleželo, od které doby bychom to počítali. Jestli od přípravy od posledního zápasu. Úplně od miminka by mě to zajímalo. Od miminka, to jsou miliony. Ale já, co mám tak jako průměrně, i co jsem se bavil s klukama, tak průměrná příprava na zápas stojí okolo 100 000. Určitě. Pavel Prachař, výrazná postava reality show I Am Fighter. Nikdo mu neřekne jinak než Santa Claus. Bude Santa Claus nadělovat ve finále? Pavel Prachař, druhý semifinalista reality show I Am Fighter v těžké váze. Je to postojář, je to tvrdák, je to tank, který bude tlačit Ligockýho a snažit se ho umlátit v postoji. Uvidíme, jestli se podaří vydržet tuhletu taktiku a ustát Danovi takedowny. Tak za pár okamžiků už uvidíme i druhého zmiňovaného, tedy Pavla Prachaře. Na začátku celé reality show jsme měli 4 trenérské gymy. Každý trenér dostal 4 svěřence. Pochopitelně nemohl úplně ovlivnit jejich talent, ale mohl s nimi pracovat po dobu několika měsíců. A nakonec se nám do úzkého finále v lehké váze dostali 2 zástupci pod vedením Petra Monstra Knížete. A na straně druhé máme rovněž 2 finalisty, ale za Jetsamčim Brno v těžké váze. Oh, to je velice zajímavý. A mají ty borci i stejného manažera? Manažera nevím, ale mají stejné trenéry. V případě Jetsamčimu to takový problém není, protože tam už od začátku fungovala dvojice Burkot a Karajvanov, takže ty si to rozdělí, kluci si hodili korunou. Ovšem v případě zápasu číslo 2, tedy Beran Herain, tam máme oba zástupce z Monster Gymu a tam ti nebudu lhát, tam nevím, jak to dopadlo. Tak za mě by bylo fér, aby kluci oba dva nastupovali bez trenéra. A nebo by bylo vtipné vidět Monstra, jak obíhá rohy. OK. Ale je fakt, že kluci se pochopitelně znají. Měl jsi někdy možnost řešit takový problém, že si měl hodně natrénováno s někým, s kým se nakonec musel zápasit? Tohle, co jsem neřešil, ten český rybíček je malej, občas se s někým člověk pozná, zná delší dobu, potká se s ním občas na sparingu, ale že bych řešil zápas s někým přímo z gymu, to ne, nedokážu si to úplně představit a myslím si, že by mě i mě samotného to odrazovalo od mé přípravy. Pořád bych koukal tak jako přes plot, co dělá, jaký jsou jeho silné stránky. Zajímavý, jsem na to zvědavý, jak se s tím kluci poperou. Jediný, co jsem zažil, tak bylo třeba na mistrovství České republiky v combat sambu nebo v grapplingu, kde jsem se potkal s kolegou ze stejného gymu, ze stejného klubu, ale tam jsme si vždycky hodili korunou. Předpokládám, že to nás tady asi nečeká. To nás tady rozhodně nečeká. Máš pravdu, do jisté míry to může být lehce nepříjemné a matoucí, do jisté míry i překvapující, co si na sebe kluci připraví. První finálový zápas reality show I Am Fighter do 84 kg. Za šedý roh. 22 let. 84 kg.
192 cm. Za Jet Samjim. Pod trenéry Martinem Karajvanovem a Martinem Burkotem. Dámy a pánové, Daniel Ligocký. Daniel Ligocký, 22 let. Když bych měl charakterizovat spíše zemař. Tak teď za Jet Samjim. Pod trenéry Martinem Karajvanovem a Martinem Burkotem. 26 let, 84 kg, 183 cm. Dámy a pánové, Pavel Prachař! Rozhodně důležitý faktor pro diváky je, že promotéři organizace si dali za cíl najít dva vítěze za lehkou a těžkou váhu, nicméně o absolutním vítězi rozhodnou diváci, protože pochopitelně i ty marketingové sympatie a i ten způsob, jakým se zápasníci dokážou prodat, dnes hýbe MMA světem. Já musím říct, že oba dva finalisté těžké váhy mě baví. Pavel Prachař na začátku show vypadal trochu jako zálesák, ale nyní je vidět, že už to i trochu jede na dámy. Bílé trenýrky by tedy měly v postoji lehce dominovat. Nikdo ze zápasníků není komplexním MMA borcem. Oba mají nějaké zkušenosti buď na zemi, nebo v postoji, ale opravdu nikdo není komplexní. Uvidíme, kdo dokázal za těch pár měsíců dohnat ty své slabiny v jednom či druhém odvětví. Patriku, mě by zajímal tvůj názor. Hodně se říká, že když už umíš wrestlit, takže není zas tak těžké se naučit, řekněme, ten postoj a zaboxovat, ale když je tomu naopak, že ta cesta, aby se z tebe stal kvalitní wrestler, je delší. Tato ta obecná pravda za mě určitě platí. Naučit se jakž takž postoj jde celkem rychle, ale naučit se obstojně wrestling a zem je opravdu těžký. V tom wrestlingu záleží a je potřeba se naučit cítit toho soupeře, kde má těžiště, kdy tam můžu vlítnout, kdy nemůžu, kdy se pouze vysiluju, kdy to musím pustit. To jsou věci, které si každý zápasník musí odzápasit. Jsi tohleto hodně chválil u Jacka Hermansona, se kterým se trénoval. Dá se s tím narodit, mít ten cit, nebo si to člověk musí zkrátka odkroužit na žíněnce? Z mýho pohledu se Jack Hermansson s tímhle s tím naučil. Oh, krásná zadní, krásný plavák tam přišel od Pavla. Jak se vrátil k Jackovi, tak ten mě přijde jako dar od pána Boha, ale samozřejmě on to má skvěle vydrilováno všechno a vyrváno. Tak zatím můžeme vidět, že Dan Ligocký dává Pavlovi najevo, že rozhodně nebude s nějakým útokem a přechodem na zem spěchat. Mě Pavel Prachař trošku z rohu připomínal Jirku Procházku bojovým vousem. A musím říct, že i tím pohybem po kleci, to tam tak vidím, ruce dole. A nebyl by si, Patriku, daleko od pravdy, protože Pavel, řekl bych se, Jirkovi hodně zhlídnul, hodně často se prodýchává, medituje. Ten mindset, nad ním si dává hodně záležet, vypadá stále velice koncentrovaný. Což je super, jsem rád, že jsou tady zápasníci jako Jirka Procházka, který dokážou inspirovat ostatní bojovníky. Uvidíme, jestli to Pavlovi bude fungovat stejně jako Jirkoj. Musím říct, že kluci na to, že se představili před takhle početnou základnou diváků poprvé, tak se toho nebojí. Rozhodně nezmatkují a je pravda, že jsem očekával trošku ostřejší nástup. Kluci čekají na svou chvíli. Je to tak. Už to vypadá trošku přetaktizováno, ale věřím, že
prostě kluci vyměřejí vzdálenost, trošku se ošahají, tak do toho maličko víc vlítnou a budou chtít urvat vítězství. Diváci reality show měli možnost už vlastně vidět, kterak to jde pan v postoji i na zemi, ale nikdy to neměli možnost vidět vlastně takhle komplexně a teď to tam krásně zakontroval Daniel Ligocky, který dokázal vrátit přední zadní a to Pavel asi nečekal. Tohle se by mohla být asi Danova chvíle, počkat si na nějaký nepřipravený úder nebo kop, zakontrovat ho. Pavel má hodně ty ruce dole, zváže by bylo dobrý do toho jeho přískoku tam vlítnout s nějakou dlouhou zadní nebo delší kombinací. Co si budeme povídat, Daniel Ligocky na to somatypově má. Má opravdu dlouhé rozpětí rukou. Zase na druhou stranu, když tam Pavel bude o chvilku dřív, tak věřím, že to dokáže překlopit zase na svou stranu. No, na druhou stranu ty údery od spodu jsou jinak vidět. Mají jinou dráhu toho letu, spousta zápasníků na to není zvyklá. To znamená, že ten... Pár úderů po gongu. Uvidíme, jak do toho kluci vlítnou do druhého kola. On už teď začal chodit do tebe. Jo? Teďka půjde podle mě úplně zoufale po tom takedownu. Takže teďka budeš tu smysle. Jak on už chodí za tebou, vycukaj si, on má tuhle nohu úplně na cucky. Jo? Takže tenhle low kick půjde. Ale zkus trošku důsledněji. Ruce zavřutou nohou. A buď takovej, je to všechno dobrý, ale trošku větší damage. A do těch ruk se nepouštěj naslepo. Jak to je tak? No musím uznat, že je to do jisté míry usměvné, když slyšíš vlastně trenéra, který tě celou dobu koučuje, jak vlastně teďka v rohu Pavla Prachaře padla hláška, že už tu nohu má Daniel poměrně rozstřílenou a že určitě bude chtít jít po takedownu, což by měl mít jako trenér za ty měsíce určitě dost nakoukané. Ale je to fér na obě strany, pochopitelně na druhé straně jsme měli Martina Karajmanova, který mohl radit to samé Danovi. Tak uvidíme. Druhé kolo. Ale tady odtud je vidět, že ta přední noha Dana opravdu dostala nějaký údery, má dost. A už jí odlehčuje. Potom na tom low kicku je vidět, že toho má dost. Teď by byla dobrá i nějaká změna z toho low kicku, překlopit to na high kick. Ono to pochopitelně tomu Danovi bude stěžovat i tu samotnou možnost přejít na zem a řekněme udělat nějaký zajímavý takedown, protože přes tu přední nohu přechází. Obecně i na pohybu se to odrazí 100%. Už více na to musí soustředit. První, na co bude myslet, je to, aby blokoval ty kopy, můžou mu to padat ruce dolů. On je teď otevřený, vidíte, jak si našlapuje tou nohou, aby to skryl ty kopy. Nutno podotknout, že Pavel Prachař má ty round kicky opravdu suprový. Už v semifinále dokázal docela rozkopat Jardu Chmela, který taky má za sebou dost zápasů v postoji. A jestli Daniel něco rychle nevymyslí, tak se obávám, že bude tahat za kratší konec. Jakýkoliv další low kick na tu přední nohu může ukončit zápas. Je tam přijde něco tvrdšího do pohybu trefeného. Tak nevím. Dobrej. No, Pavel Prachař se v tom začíná vyžívat a věřím, že tohle ocení i diváci svými SMS-kami, protože je to na jeho první MMA zápas dost chytrý a vyspělý výkon. Navíc tam přidává i údery ze zadní na spodek.
Teď by bylo dobrý, kdyby se ho svýho soupeře Pavel ještě víc rozehrál. Šel přes hlavu, hlava, tělo, pak to zavřel low kickem, aby to nebylo tak viditelný, tak čitelný. Pavel, ale by to asi zatím stačí, ale jinak funguje to. Hanci teď už musel přehodit ten guard, že vidět, že na té noze je pomalejší. No ale druhé kolo ještě není ani v půlce a obávám se, že pokud Dan nezačne aspoň trochu útočit, nebo se nepokusí Pavla něčím zaskočit, tak je vidět, že už se mu do toho nechce přesunout, nechce to tam schytat, tak napůl to blokuje, to tam zase přišlo. Z našeho pohledu ta noha vypadá opravdu děsivě. Teď už tahá za kratší konec. Ale mi připomíná zápasy Alda, kdy vlastně svoje soupeře taky ničil těma tvrdýma low kickama. Je to tak. Juraja Faber by mohl vyprávět. Ten dostal od Alda velkou bídu a tady máme o pár kilogramů více, ale průběh značně podobný. Minuta a půl do konce druhého kola. Docela by mě zajímalo, co řeknou Danovi trenéři, pokud se dočkáme závěru druhého kola. Podle mě nebudou moc nadšený tím, že Dan ty low kicky přestal krejt. Přestal to kontrolovat. Pavel se tam nemusí bát, nic tam proti němu nehraje, jen si odskočí, udělá si pohyb, trefí low kick a zase. Možná, kdyby se Dan pokusil to aspoň svázat u pletiva, třeba přenést nějak na zem. Nebo zakontroval, připravil si tvrdou zadní ruku do toho low kicku. Pavel už tam chodí celkem odkrytej, s těma rukama dole. To by ho určitě odradilo proti dalším low kickům, proti dalším kopům. Je to tak, Pavel Prachař je dost suverénní, vypadá to i s těma rukama u boku, že se Dana moc neobává, ale my jsme dneska měli možnost vidět pár zajímavých momentů, kdy se tahle strategie v zápase nevyplatila. Ale na chvilku přestal pracovat. Jsem zvědavý, co mu poradí do třetího kola, protože Dana má skvěle nabodovaného a připraveného na toho ukončit. Závěrečná dobrá zadní. Tak kamera nám míří do rohu Dana Ligockého, tak sám jsem zvědav, co nám nabídnou ruchové mikrofony. Za mě ta noha už toho moc nevydrží teda. Schovat ten takedown. Nebuď pozraný, kurva, ten takedown udělat. Přesně tak, ale ty mu dáváš prostor, on nedělá nic. Teď když to neuděláš, musíš vyhrát tohle kole, musíš ho ukončit. Musíš. Proč ustupuješ? Zaboxuj, jdi k němu, natlač ho tady, musíš jít semka na to pletivo, chápeš to? Dívej, jak je to, zatlačil, že je to jednoduché, ale musíš pokračovat a pak si proti nohy sjeď. Dane, je to poslední kolo, musíš teď komu ukončit. Dvě kola si totálně prosral, tohle kolo už se přestaň si srát. Tohle bude tvoje, přestaň se s tím srát, jasný. A kurva, hýbej se. Začni se hýbem, ten round tam dáš. No tak pánové nezvolili nejvíc diplomatickou rétoriku, ale rozhodně pokud chtějí nahecovat svého svěřence k nějakému výkonu, tak mají pravdu. Rozhodně pár peprných slůvek si do třetího kola Dana rozhodně zasloužil. Já jsem viděl i políček takový lehký na probrání. Zajímavá situace, kdy Pavel si nevzal zuby do třetího kola. Už si věřil až moc za mě. Tedy. Tak uvidíme, co nám Santa Claus nadělí za dáreček ve třetím kole. Na druhé straně tedy Dan Ligocký v červených trenýrkách, který zatím kromě trpělivosti moc v zápase nepředvedl. Martin Karajvanov mu doporučil, aby se pokusil nějakou zajímavou boxerskou kombinací Pavla dostat k pletivu a tam třeba pracovat a nebát se zkusit ten takedown, protože
na body to pro Dana nedopadne. To rozhodně ne. Na druhé straně Pavlovi radili, aby si Dana právě rozehrál přes různé kombinace a pak se zaměřil na tu nohu, která už za mě toho opravdu moc nevydrží. Pár dobře tvrdě trefených low kicků a máme po zápase. Funguje, nebo do jaké míry funguje adrenalin, když už máš nějaké zranění v zápase? Pomáhá to, nebo takhle tu nohu už asi opravdu cítíš? Ten adrenalin pomáhá hodně, ale tohle to už je opravdu hodně rozbitá noha. Je vidět, že Dan tam přepadává přes ní, už ní nemá takovou jistotu. Tam už žádný adrenalin za mě nepomůže. Jakmile tam něco se sekne, tak okamžitě se ta noha kousne a bude to nepříjemné. No! Byl to minimálně pokus. Ani nic jiného Danovi nezbývá, než zariskovat, vlítnout tam. Potřeboval by tam mít níž, ale věřím, že přes tu nohu to bude opravdu obtížný, že mu nedovolí se tam schybnout pro nějaký nízký poraz. Do toho Pavel ustupuje, na ustupujícího soupeře se ty takedown dělají opravdu těžko, potřeboval by se ho natlačit na pletivo, pracovat tam, ale na to nemá moc času za mě. Pokud se nerozhodne teďkon, tak v druhé polovině třetího kola už to moc nemyslí. A teď už to vypadá, že by mohl se rozběhnout nějaký útoku, ale Dan vždycky tu vzdálenost, kterou dokáže získat na Pavlovi, zase velice rychle ztratí. Je to tak, potřeboval by ho zakračovat, když už ho tlačí, aby mu Pavel jenom neustupoval. On za ním neběhal, ale naopak se otlačil před sebou, tam, kam potřebuje. Ta přední toho Dana nevypadá zle, ta zadní je trochu víc jí prodává dopředu, se tak zvláštně naznačuje. Vidím se, že Pavel přestal pracovat na těch loukicích, na těch kopech na nohu. Úplně to v tomhle kole vynechal. Možná se chce pochlubit i nějakou boxerskou kombinací. Dano, pojď! Tak to bude dost možná KO večera. Tak ta zadní si našla přesně ten vypínač, který asi Pavel celou dobu hledal. Teda ale úplně mi zatrnulo, když jsem viděl, jak bezvládně Dan Ligocky padá na zem. Pavel krásně si Dana natáhnul na sebe a pak do protipohybu tam poslal ten zadní plavák. Wow! No tedy, takovýhle závěr zápasu si Dan asi nepředstavoval. Ale musíme smeknout před Pavlem, protože, jak říkáš, byl trpělivý a měl dobrý gameplan a ve chvilce Danovy nepozornosti přispěchal se strašně nabíraným plavákem, který vystřelil Danielovi i chrání z pusy. Tohle ještě není ono. Tady. Ale tohle už. Pro Kristovi ráne. Já jenom doufám, že si tam Dan nenechal tu nohu pod sebou moc, že to neodnese koleno. Byli jsme svědky už několikrát, že díky tomu, jak to tělo potom bezvládně padá, tak se dokáže přihodit i nějaké horší zranění. Ale Dan vypadá při smyslech, což je určitě lepší než v případě Pavla Pilného, který se, řekněme, nedočkal ani vyhlášení vítězů. No ale pánové se rozhodně nemají za co stydět. Byl to zápas, který se protáhl až do třetího kola, ale Dan si řekl jasně svoje místo na slunci a smekám klobouk, takticky krásně zvládnutý. Já jsem se divil, že vlastně do toho třetího kola úplně vynechal ty low kicky.
A tohle to byl nejspíš ten důvod, čekal na tu zadní, kterou si tam dokázal potom procpat. No a SMSky Danovi určitě přibývají. I tam svištěj, jedna báseň určitě. Je to tak. No a Pavel Santa Claus, Prachař, si na úvod své MMA kariéry připisuje před nabitou halou O2 Univerzum tady v Praze. Dámy a pánové, pěkný zářez. Prvním vítězem prvního finálového zápasu večera reality show I Am Fighter se stává Pavel Prachař! Wow, parádní práce Pavla Prachaře, asi ještě budeme chvíli vidět v highlightech I Am Fighteru. Je to tak, zatím tam není tolik konkurence, ale rozhovor, tak skvělý zápas. Tady máš cenu od promotéra Ondry Pály a jeho dcery Alenky. A teď už ten rozhovor. Pavle, první výhru dnešního večera si zvládnul. Teď ti čeká ještě ta druhá SMS-kovém hlasování. Myslíš si, že jsi dostatečně řekl o to vyhrát reality show I Am Fighter? Jakoby nemyslím, že jsem si dostatečně řekl, protože jsem se tam nějak úplně moc neprojevoval v té reality show. Ale zas na druhou stranu si myslím, že jsem získal takové fanoušky, kteří fakt mě budou podporovat, i když budu prohrávat, že to nejsou takové ty prostě jenom lajkeři prostě na fíbíčku a tak, že jsem je fakt zaujal. A protože jsem se snažil být takový jako svůj a ne vyloženě tam dělat nějakou pózu a získávat si ty lidi. A to SMS hlasování si stejně jakoby myslím, že to rozhodne o tom, kdo má kolem sebe to jakoby největší a nejvěrnější blízké okolí, protože jenom tihle lidi budou ochotní investovat nějaké větší peníze do toho svého jakoby favorita nebo do toho svého fightera. A já si myslím, že ho mám celkem velké, tak uvidíme, třeba to vyjde nakonec. Uvidíme. Pavle, ty jsi vlastně už v prvním kole doslova rozkopal nohu Danovi. Byl to tvůj cíl, tvůj plán vzít mu pohyb? Ale jakože můj cíl byl prostě hned při prvním nějakém kontaktu. Já si myslel, že bude chtít naklepávat přední, aby zakrýval ten takedown, to nedělal. I když jsem to slyšel z rohu od Martina Karajvanova, že to měl dělat, takže jsem byl na to připraven dobře. Chtěl jsem mu jí sklepnout a hned mu tam střelit high kick z výskoku a ukončit to hned. Ale jako byl jsem připravený na ostatní scénáře. Dan se skvěle pohyboval. Tyjo, když jsem stál naproti němu tady, tak byl fakt obrovský. Překvapil mě i v tom stand-upu těma úderama, už se mi tam do toho ani moc nechtělo. Takže jsem takticky vzal ten pohyb, rozsekal jsem mu tu nohu, vydržel neskutečné. Tolik low kicku se nikomu do nohy nedal, to koleno bude na sračku. Byla to jediná zbraň, kterou jsem měl, jako mě to mrzelo, že mu ji musím rozkopat, že bude mít nějaký problém z toho. Ale prostě jinak to nešlo a už jsem si jenom čekal prostě na ten capáček, protože Petr Gabal přede mnou ho dal. Jsme ze stejné stáje pro Fight.cz, tak jsem si říkal, střelím jim ho tam taky, ať jsme pospolu. Čověče, ty jsi ukecanej, to je neskutečný, jak ti huba jede. Hele, ještě mi řekni jednu věc. Ty jsi vlastně trénoval v Jetson Gymu s Danem Legockým. To KO bylo nádherný. Přesto, jaký to bylo vidět padat na zem takhle bezvládně svýho kamaráda? Hele, já jsem mu to tam střelil, on spadl. Na jednu stranu mě to prostě mrzelo, spíš ta noha. Nevěděl jsem, jaký to bude mít dopad, to káočko nebo takhle. V tu chvíli jsem zatím zase tak moc nepřemýšlel, potom mi toho bylo líto. Já moc si myslím, že jsme se hodně zblížili, pomáhali jsme si prostě. To takové zvláštní, no. Abych pravdu řekl. Radši bych tak sekl nějakého namistrovaného hňupa nebo tak, jakože koho bych neměl rád nebo to, ale škoda, no. Muselo to dopadnout, jak to dopadlo prostě. Dámy a pánové. A ještě moment, chtěl bych poděkovat všem, kteří mě podporují, moje blízké okolí, i ti, co dojeli ze Zlína, došli tady z Prahy, pár lidí a hlavně mojí rodině, která mě úplně nejvíc podporuje, prostě bez nich bych vůbec nic tady nebyl, takže největší poděkování rodině a kamarádům. Vítězem prvního finále reality show I Am Fighter se stává Pavel Prachař, pro kterého stále můžete v SMS-kovém hlasování posílat mu hlasy ve tvaru Fighter.